koukal v Matrixu. Vítám vás u dalšího pokračování, bohužel sám, Presex tady není. Ahoj lidičky. Presexy, co máš s hlavou? Ustříkl mi havran. Nebo jak to bylo? Ustříknul ti havran. Aha. No tak řekneme lidem, co jsme dělali za kamerou všechno a co jsme nedělali za kamerou a co se odehrálo a co se změnilo. Takže první věc, Presex dostavil střechu, já jsem to měl jako za challenge, on mi to bohužel sebral. Ano. A další věc, máme tady slepice, takže budou i vejce. Ano, bude slepiční farma. No a co bude dalšího? Teď se koukneme do našeho Brinsmainu, kde jsem já pokračil. Od minule. Tak mazej. Jdem se podívat, já se jdu podívat s tebou. Já se jdu pomalu radši, protože Maser s tou kamerou nestíhá. Já to už to stíhám, neboj. Akorát tady máš blbý, že se tady blbě leze. Tak, dobrý. Mazej. Tady je vchod do týmu to spermie. To vypadá jako když máš krabici na hlavě. Nebyť, tak jsme se do toho mluvili. Tady mám nějakou sbírku bloků. No. Ještě tady chybí lapis, diamant, co ještě? Lapis tam je, akorát to není vidět. Jo, vlastně. Nebudeš mě mlátit. Máme zatím prozatímně vypnutý vlastně zombíky, moby. Jdem se, já se jdu podívat. Hop. Jsi takový slabý. Kde jsi? Dole. Aha, já čekal mezi patře, no tak to je dobrý. Dobrý. Lol. Tak to si hodně postoupil. Na kterou stranu si šel? Tak. Hory. Když se můžete koupit, že tady mám hodně dobrý brinčkoj, nebo malý brinčkoj, tady je. Takovej malinkatý jenom, no, já jsem těžil dřevo a ty jsi tady dělal chodbičky, ty. Tak, nejdřív půjdeme do té první. Tak běž. Tak. Neměl bych jít první. Hele, diamanty. Tady už představuju první diamanty, který se vytěžíme a uděláme si celkový páč. No, pak používáme enchantčák, ne? Ano. A jinak země je kulatá a místa je tu dost. A Prasex je neklidný, nervy mu to neuklidní. A Prasex je neklidný a místa tu má dost. Hol, tak to by stačilo. Tady máme další diamanty. Tak to, jestli počítám, to už jich je pět. Už mi je sebral. Ne, mám jeden. Nebo já ti ho vrátím. Dobře. Zapli. Tyva, já bych tady zabloudil. No. Do další chodby tady zapojen, tady jsou, by měly být, která aspoň myslím, další diamanty. Jestli to tak pamatuju, dobře. Jestli si to tak pamatuješ, nebo jestli to tak pamatuješ? Pamatuju. Presex mi zmizel za kopečkem. Ty už jdeš zase zpátky? No. Tak. Lol. Tady máme ty další diamanty, takže ty dál vytěžíme. No ty zase vytěž, vykopej to. Čtyři z toho spadly, okej. Okay. To vypadá jako když žereš ty kameny. Když. Já se musím odnaučit taky to když. My jsme vyšli jinou chodbou. Tady máme další diamanty. To je prasnul mi krumpač, to víte. To je zase fail. Jeden dobrý. No jeden to vcuclo ke mně. No, okay. Takže já se tě zeptám, kolik celkově si našel diamantů, když tady minoval? Asi přes něco 20. Přes 20. No tak to už si můžeme postavit normálně zlatý barák, diamantový barák vlastně. Aha. Počkáš na mě. Ne. Akorát já dojdu těm emeraldům. Jinak jestli jste si mohli všimnout, tak docela už dokážu chodit, což je fajn. Musím se právě naučit chodit. Ale ty jsi nade mnou. Kde jsem? To vypadá jako když jsi nade mnou. Lol. To je chodba do neznáma toto. Tak já vlezu jednou. Tady bychom mohli hrát hledej mě. No hledej mě. Kde jsi? Jo, už jsem našel ty emeraldy. Jo, to jsme zapomněli říct, že jsi našel emeraldy. No, my jsme to zapomněli. Ale to nevadí. Tady máme emeraldy. Tak máme jeden emerald do zásoby. Lol.
Já to tady budu muset ještě za kamerou pořádně projít, protože... Tak aby jsme ne... Aby jsme... Ty to projdeš... Ty to projdeš za kamerou. Tady máme další. A to je poslední. To ještě není poslední. Padaš jak Ghast s nohama. Jo, tam máme další. A, tam, a tamhle naproti jsou dia. Aha, to jsou další dia. OK. Kolik jich tam je? Tady jich je pět. Momentálně. Pokud mi hodíš ty dva dia, tak... Já tě hodím a uděláme menší střih. Slavnostní zahájení, že jdeme do pekla. Pojď, tak počkej ještě na mě. Já to zabálím. A jako... Ne, není to vidět. Můžu už tam jít? Počkat, chyba v Matrixu. Chyba v Matrixu. Dej, tam není ten blok. Je tam ten blok. Není. Tak mi ho hoď ten zapalovač. O. Takže slavnostní zapálení selhání. Tak chvilku počkejte, já tam dolazu. Prasek se pazolkem v ruce. Mi hoď ten zapalovač. A jo, fakt ten není. No, kdo pak stavěl bránu, co? Presexy, no. Tak brána je postavená a já mám slavnostní zahájení. Jdeme do pekla. Nejdem. Ty co tady dál? Ukaž mi ten zapalovat. Ne. Tak ještě, já to zapálím. A když pro další blok. To už je druhý kobol, lidi. Ano, kobl. Ne, kobl, no. Kobl. Ne, diorit to je. Nebo já miluju vasy a vasy dioritu jsou sami. No, uká. No teď už to tam je, no. Tak vidíš, nakonec slavnostně, tak vstupujeme oba. To byla chyba v Matrixu, tak já nechám tady pána, aby se na to... Hurá peklo. A bude glowstone, lidi, budou lampy a co bude další? Bro, vochomorky! Hele, tak to, tak já jdu těžit. Někdo mě zabíjí. To asi oheň. To asi vítr. Se vychřicí, když dostane člověk přes palici. Já ti taky pomluhám, pomůžu. No, trošku se to laguje, asi to budu muset ještě stlačit. Ano, proč to muset stlačit? Ježíš. Bude světlo, konečně pořádný světlo. Jo, a jeden glowstone tady ne, protože aby jsme tady taky měli nějaký to. No, jasně. Pozor na ten oheň. Já ho uhasím. Máme nějaký halucinogénní houbičky. Hele, víš, že se dá uhasit houbou? Jo. Jo, ale pěkně hoříš. Ještě, že máme, zatím lidi máme prostě vypnutý. A ten jeden glowstone tam je. No, a já nemám krumpáč. Protože nemáš krumpáč. Proč jsem si nevzal krumpáč? Kurňa, kde je ta brána? Kde seš? Pojď dolů. Kam jdeš? Kurňa, kde je ta brána? Já skočím domů, hele. Takže zase... Počkat, já tady nevidím tu bránu. Ty nevidíš? Tady jak stojím. Lol, Presex se nedostane domů. Já ji vidím, a on ji nevidí. Tak chvilku se odloudnu. No, tak já jdu dom. Tak jdeš dom. Jo, já už vidím bránu. Ježiši, to je zase fail. Čau. To byl zase fail. To byla chyba v Matrixu. A já nevidím. Ano, chyba v Matrixu. Už by se to mohlo dočíst. Tak, hlavně dneska... What? Cože? What? Chyba v Matrixu. Lidi, my nejsme doma. Zpátky do brány. Ne. No, ty už se tam nedostaneš, nemáš ani bloky. Takže budem počítat. Osmkrát od našeho. To je děleno osmi. Aha. A co já mám tady dělat, sakra? Jo. Yeah. Nemám ani krumpáč. Máme skyblock? Ano, skyblock. Takže si budem muset... Ne, nebudem si feedit. Tak já zkusím ještě jednou to.
No když to zapálíš. Hele, vem si ten glowstone k sobě. Dělej, projdi bránu, já to mám vymyšlený, já se utopím. Jo, a pak se najdem souřadnice, že jo? No, jasně. Jasný, to půjde. Tak, chyba v Matrixu, no. Jo, ten glowstone, viď? Jo. Hlavně neumři, prosím tě. Tak, presexy, ahoj. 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 Ten glowstone, co máš? Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Nakonec jsme se dostali lidi domů. Já jsem se dostal domů. A zjistili jsme, že ta brána moc daleko není. Ale to nevadí. Takže můžeme se podívat. Vlastně vy se můžete podívat zhruba, jak vypadá barák zvenčí. Tady už jsem začal i grífovat na tu stodolu. Nebo tu farmu. No, teď jdeme znova do ty brány. A to jsme nečekali, co? Že nás to despawne. Taky. No, vem si nějaké bloky. Musíme udělat k ty bráně, aby jsme mohli cestu, no. Čekaj, kde to je? No, na tebe počkám u brány, zatím něco natěžím. Je! Jsem, no, tak to jsem teda lol. No, tak já jdu do toho pekla. A loďku mám z toho důvodu, aby jsem se mohl doplavit domů, že jo? To je, už se dočte. Jo. No, a taky natěžíme nějaký kvarc. Takže presexy, já na tebe počkám tady, jo? Já plavu, pomoře. Nevím, jestli jsem to zmínil. Zmínil jsem to, že zatím nemáme zombíky na to. Monstra. Ale zapneme je, nebojte se, v dalším díle. Co bude jít bránu? No, já tady natěžím, projdu bránou. Taky jsem si všiml, že záleží nejspíš na tom, jak projdeš. Promiňte. On se odpojí. Presexy, co děláš? Co jsi odpojil od toho? Jinak jsem se naučil i chodit, jo? Což je super. No, já jdu stavět tu cestu. Je. Jsem ve vodě. Ono mě to spawnulo do vody. Ta brána není spolehlivá. Tak to byl takový menší fail. Čekej. Já si potřebuji placenout. Kde je? Asi to ukončíme a zkusíme to vyřešit za kamerou, co myslíš? Ano. Tak jo, tak lidi, my se s váma loučíme. To je takový zvláštní díl. Byl, strašně. Vyřešíme to za kamerou. Co ty teď děláš teď na lojce?